Zdravím všechny, já jsem Jacky 7 a právě řídíme auto a jedeme na skvělou party. Je tu velká tma, ale tamhle už vidíme náš dům. Ano, poznali jste správně, jde o hru Outlast. Vím, že tohle hrálo strašně moc lidí a jsem asi 158 milion, který to hraje. Ale už jsme dlouho nehráli nějakou dobrou horror hru, tak jsem se rozhodl, že můžeme natočit tuhle legendu a natočíme hru Outlast. Takže doufám, že se nám to bude líbit. Tady jsme přijeli na skvělou party. Tady už nám otevírají vrata, vidíte. Party prostě, party hard, jako Miley Cyrus. Proč nám přestalo hrát rádio? Hello! Tam je kamera, ahoj kamero, ej. Nečum tak na mě. Neznám náladu na paparaci. OK, modrá složka, nikoho to nezajímá, kdo by si tě četl. Tady máme nějaké baterky a kamerku. OK. OK. Dobře. Op. Kamera, ano. Toto je vlog, skvěle budeme vlogovat. Ano, lepší než Aty, dáme tomu nějaké efekty a bude to úplně skvělé. Dobře, vystoupíme z auta, naše zrcátko je trošku špinavé, se mi zdá. OK, nevadí, to vůbec ničemu nevadí, protože jsme na skvělé party. Proč se to tamhle blízkalo? Ej, kdo mi zavřel dveře? Halo? Já chci jít ven sbírat houby. Hrozné. Wow, shit! Aha, ten parkour. Halo? Oh, shit. Hej. Halo, já vím, že tam je party, puste mě dovnitř. Pak, musíme zazvonit. Dobře, zvonit nám asi nepomůže, dobře. Co je tohle sakra za auta? To vypadá na ruskou mafii. Kdyby žebřík. But first, jdeme do fontány. Jej, musíme se trošku okoupat, dali jsme si sprchu doma. Parkour! Nice. Hopla. Dobře. Jdeme dovnitř. Dobrý den, ne. Hej. To vůbec není dobrá party. Co je? Hej. Televize. Halo? Nemáte signál. Ty máš swag, kámo. Nice. Halo? Hej! Pojďme tam! Tam je určitě party. Oh, můžeme si koupit kolu? Nemůžeme si koupit kolu. Jsme takové socky, že nemáme ani na kolu. Můžeme si zapnout radio? Radio čas? Nebo něco takového. A vypadá to, že asi musíme sem, co? Haló? Oh, proč je tady krev? Hej, mám tě natočenou. Barbučinky. Haló, oh shit, co ty jsi zač? No fuj na tebe. Já vás všechny vidím. Protože jsem tak skvělý. Haló? Je tu někdo? OK. Oh shit, OK. Ty. Co to bylo? Co to bylo? Not cool. Not cool. Not cool. Fuck. Hej, co ty si zač? Wow, proč se jíbeš? They killed us. You got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can't unlock the main doors. From security and control. You have to get the fuck out of this terrible place. Yeah. Jasné. V pohodě. Oh shit, proč to tady všude hlavy? To je toto sakra. Haló? Hej, co si zač? Kamo? V pohodě? What the fuck? Pravděpodobně už jste to uviděli u jiných youtuberů, takže se nebojíte tak jako já, ale jako...
Okej. Okay. YOLO. Mám takový divný pocit, že se tady něco stane, něco hodně špatného, něco hodně škaredého. Protože tenhle chlap se fakt nusně dívá. Mám tě natočené. A tebe taky. Pane. Kdo jste? Vypadá jako kněz. Tak to zkusíme projít sem. What? Ježišmarja, co to je? Fuj, nope. Oh, ležíme tady na zemi, to je pěkné. Haló? Jo. Oh, dobrý den, pane. To je ten kněz. To byl on. To byl určitě on. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Okay. Well, Jim. Mám Spikeovské ruce. Oh, co se tady stalo, sakra? Tohle místo vypadá fakt hnusně. A je to skvělé místo na vlog. Můžeme na toalety. Oh, dobře, na toalety nepůjdeme. Kom, můžu si, dobře, nemůžu si zahrát toalety. Haló, vidím tě. Jste ve vlogu, pane, budete slavný. Co se hýbeš? Nehýbej se. Haló, nechceš pomoct? Ne? OK. Dobře, v pohodě. Hej. Ahoj. Ahoj, chlapci. Jste v pohodě? Haló? A co, sakra čumíš? Vy jste si něco fetli, že jo? Jasně, ti feťáci. Vypadá to, že jsme tady zůstali spolu sami. Vezmu si nějakou vaši kartu, když nevím, čemu mi to bude. Já, keycard for security control. To se bude hodit. A ahoj chlapče, opravdu nepotřebuješ pomoct? Vypadáš divně. No, žádná pomoc pro tebe. Nope. Vypadni. Zdechni. Svině. Vypadni. Fuj. Lobby na tebe. Udus se tady. Zdechni zaživa. Co to sakra bylo? No, zavřeme za tebou dveře. To se sem nikdy už nemohl dostat. S bohem. Vítah. Mohu jet vítahem? Oh shit. OK. Asi bych nemohl jet výtahem. To je. What? Dobrý den, pane. Vy máte určitě hodně. Kdo zavřel ty dveře? A tady je kontrolní místnost. Nice. Security. Dobře. A dobrý den, pane. Radši zavřeme dveře, tak. Hezké, hezké. Takže, jako správný ajťák si sedneme ke kompu a otevřeme dveře. Naťukáme pár skriptů a je to. Accessing security system. Wow, ahoj. Ne. Oh. Ale, tak. No, sakra. Sakra. Oh, hello. Oh, shit. Nope. Oh, nope. Okay. Okay. Dobrý, pane. Okay, nope. Nope. Oh shit. Nope, jsem ne. Okay. Co to je? Oh shit, jdi pryč, kde to jsem. Okay, nic nevidím. Hello. Oh. Takhle to dopadnou nemělo. Okay, tak to by pro dnešek stačilo. Tahle hra se mi strašně líbí, pokud se líbí vám a chtěli byste, abych v ní pokračoval, zanechte mi tam dole like, můžete mi tam dát nějaký hezký komentář a tak dál, přijat se sobě, vy už to znáte. Jenom bych se teda chtěl mluvit, že teď nějakou dobu nebyly videa, ale jak si jsem neměl tady to osvětlení, protože mi odešlo, ale teď už zase mám. A už zase ta webka vypadá normálně. Takže jsem zpět a zase to bude cool a zase se vrátíme do starých kolejí.
Takže děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Čau, čau.